Na posledním zasedání Rady Zlínského kraje bylo schváleno celkem 6 investic v souhrnné výši přesahující 20 milionů korun. Jedná se o finance pro kulturu, školství a sociální oblast. Tím rada vysílá signál, že nepřerušuje žádný ze svých investičních projektů, všechny pokračují, a to proto, že nechceme, řekněme, ubrat z toho tempa a chceme těmi veřejnými investicemi udělat práce, které jsou nutné, ale zároveň práce, které v době tedy koronakrize a po ní teď posilní infrastrukturní projekty a tedy podnikatele ve výstavbě. Stavební trh je totiž v této době pro udržitelnost ekonomiky velmi důležitý. Mezi schválené investice patří střecha otrokovického depozitáře Muzea jihovýchodní Moravy, kde mají být instalovány fotovoltaické panely za účelem úspory elektrické energie. Dalším je gymnázium Valašské Klobouky. Je to oprava venkovní podevzdívky obvodového pláště sportovní haly, ty náklady jsou tam necelé 2 miliony korun. V domově pro seniory na Pajedla bude rekonstruováno a rozšířeno lékařské dorozumívací zařízení ke komunikaci mezi sestrami a klienty. Stejně tak v domově pro seniory Buchlovice. V domově pro osoby se zdravotním postižením Zborovice se opraví střecha na objektu starého zámku a v domově pro seniory Burešov budou na okna nainstalovány protisluneční fólie.